podívej se na nás. Otroci. Stejně je to úplně jiný pocit, když víš, že z toho může být dítě, viď? Já jí splním, co jí na očích vidím. Třeba si stoli? Jo. No, právě. Tak jo, tři znova. Ta musí o tebe bojovat, ta musí o tebe usilovat. Chce vedle sebe chlapa. Nějakýho domestikovaného ňoumu. Víš ty vůbec, kolik je na světě krásných ženských? Takže podle tebe by bylo nejlepší, kdybych jí podváděl a lhal jí jako ty, Martě, jo? No, zkusit bys to mohl. Vždyť ty bys toho nebyl ani schopnej. No, nebyl, no. Máme s jenohama kompas, který mu ukazuje směr. Nemůže za to. Co chceš od chlapů, viď? Ale kdybychom občas neudělali něco, co se nesmí, tak si v životě neužijeme žádnou srandu. Ne. Mám to pod kontrolou. Holice, neplaš se, já ti to vysvětlím. Nemáš pozornějšího chlapa, než když má máslo na hlavě. Ještě dojdu s košem. Na ženský se musí přísně. Chytře.